Ahoj! Také máte rádi oleandry stejně jako já? Je to typická rostlina přímořských destinací. Určitě si jich všímáte na dovolených, když jezdíte třeba do Itálie, do Španělska a nebo do Řecka. Jsou tam úplně všude. Je to velmi jedovatá rostlina, tak pozor na ní. I když vypadá opravdu nádherně a ještě k tomu některé druhy opravdu krásně voní, tak jsou ale velmi nebezpečné, protože obsahují toxické látky, jako například oleandrin, který po požití, především u domácích mazlíčků, může bohužel vyvolat smrt. Takže bacha na to. Oleandry milují velmi teplá a slunečná stanoviště. Jsou velmi nenároční na zálivku, takže opravdu dobře snáší sucho. Nejlepší je vždycky po odkvětu je zastřihnout, abychom docílili následného růstu nových větví a krásných čerstvých květů v dalším roce. Já tady dneska mám na ukázku 2 oleandry. Tady je jeden klasický, který můžete vidět opravdu běžně. Dneska budu řízkovat tento panašovaný oleandr, který má nádherně vonící růžové květy a pochází z versailských zahrad. Řízkování je proces, kde ustřihneme větvičku a následně ji dáme zakořenit. Buď to do vody, anebo například do perlitu, jako to dneska budu dělat já. Perlit je takové médium, které připomíná lehce polystyren. Používá se především na výsev, řízkování, anebo třeba také na provzdušnění půdy. A také dneska společně s perlitem budu používat stimulátor pro zlepšení zakořeňování. Je to takovýto bílý prášek, do kterého se namočí ustřihnutá větvička, který zlepší následné zakořenění. Tak a můžeme se vrhnout na samotné řízkování. Vybereme větvičky, které se nejlépe hodí pro odstřihnutí. Já začnu střihat od spoda, jelikož chci, aby mi tento oleandr vytvořil krásný kmínek. Jakékoliv větvičky, když je budeme stříhat od kmínku, ustřihneme přímo u toho kmene. Když máme větvičky ustřižené, je potřeba odstranit přebytečné listy. Takhle odtrhneme. Ještě je důležité větvičku zastřihnout. A to tak, že ji ustřihneme pod kolínkem. Kolínko je to, z čeho nám vyrůstají listy. Takže já ji šikmo sestřihnu přímo pod ním, kde nám následně vyrostou kořeny. Když máme větvičky připravené, připravíme si květináč, který naplníme perlitem. Tak to by to mohlo stačit. A také si pod květináč seženeme pod misku, aby nám voda z květináče nevysíchala. Ještě předtím, než tam dáme větvičky, tak perlit pořádně zalejeme. A teď již můžeme vzít kořenový stimulátor, takto do něho namočit větvičku, aby se nám krásně obalila tím práškem. Teď už stačí připravené větvičky zapíchat do našeho perlitu. A teď už stačí vzít takto připravené řízky oleandru, přenést je na teplé stanoviště bez přímého slunečního světla a kontrolovat, že perlit máme stále vlhký. Do několika týdnů nám větvičky pustí kořínky a následně poté je můžeme rozsázet do příslušných květináčků. Mějte se krásně a budu se těšit na vaše výpěstky. Ahoj!